Kapitola 8. Lov na zrádce. Přípravy na noční útok probíhaly s vojenskou precizností. Sir Gareth koordinoval královskou gardu podle jejich specializace, těžká pěchota pro přímý útok, lučištníci pro podporu z dálky a lehká jízda pro pronásledování ustupujících nepřátel. Lord Sylvanus organizoval elfské válečníky podle jejich jedinečných schopností, elfští lučištníci s jejich nadlidskou přesností, elfští válečníci s meči pro tichý boj zblízka a elfští průzkumníci pro sběr zpravodajských informací během bitvy. Kombinace lidské vojenské disciplíny a elfských taktik skrývání vytvořila formovanou bojovou sílu, která měla teoretickou šanci na úspěch proti drakmorským profesionálním vojákům. Ale uprostřed těchto příprav došlo k znepokojujícímu objevu, který odhalil další vrstvu spiknutí a představoval novou hrozbu pro operaci. Vaše výsosti! Křičel gardista, vbíhajíc do velitelského centra v trůnovém sále. Jeho tvář byla bledá urgencí a znepokojením. Magister Cornelius zmizel, jeho laboratoř je úplně opuštěná a všechny jeho osobní věci jsou pryč. Tato zpráva zasáhla všechny přítomné jako blesk. Magister Cornelius byl nejen klíčovým svědkem ve vyšetřování královské vraždy, ale také jedním z mála lidí, kteří měli dostatek znalostí o jedech a alchymistických substancích k tomu, aby buď pomohli odhalit pravdu o atentátu, nebo naopak skryli důkazy své vlastní účasti. Princezna Elaria okamžitě pochopila vážné důsledky této situace. Pokud je Cornelius nevinný, jak tvrdil, mohl být unesen nebo zabit spiklenci, aby nemohl svědčit o tom, co věděl. Pokud je vinný a účastnil se spiknutí, pokouší se utéct dříve, než bude pravda o jeho roli odhalena. Huvak s jeho schopnostmi stopování a pronásledování uprchlíků se nabídl k akci. Můžu zorganizovat pátrací skupinu. Jeho stopa musí být stále čerstvá a pokud utíká pěšky, pravděpodobně se nedostal příliš daleko od paláce. Lord Sylvanus nabídl vlastní variantu. Naši stopaři dokážou následovat stopu i ve tmě. Elfské smysly jsou mnohem lépe přizpůsobené pro noční pronásledování než lidské schopnosti. Princ Marcus čelil obtížnému strategickému rozhodnutí věnovat podstatnou část svých omezených vojenských zdrojů honu na možného uprchlého spiklence nebo udržet veškeré zaměření na nadcházející vojenskou hrozbu z drakmorského obléhání města. Nemůžeme si dovolit výrazně rozdělit naše síly, uvažoval nahlas, zvažujíc možnosti. Ale také si nemůžeme dovolit nechat klíčového svědka nebo potenciálního spiklence utéct a možná se vrátit s posilami nebo informacemi pro naše nepřátele. Huvak navrhl praktické kompromisní řešení. Malý specializovaný stopařský tým, já osobně, několik nejzkušenějších elfských stopařů a několik gardistů jako záložní podpora. Dostatek lidí na nalezení pravdy o Corneliově zmizení, ale ne tolik, aby to oslabilo naši hlavní obrannou sílu. Bylo rozhodnuto pokračovat v obou strategických cílech současně, přestože to představovalo riziko. Hlavní vojenská síla bude pokračovat v plánovaném nočním útoku na drakmorské obléhací pozice, zatímco menší, ale specializovaný tým bude stopovat a snad zadrží magistra Cornelia. Stopařský tým byl pečlivě sestaven z nejschopnějších dostupných lidí. Huvak jako vedoucí a koordinátor, 3 elfští zvědové vedení zkušeným stopařem jménem Stříbrný měsíc, jehož schopnosti byly legendární i mezi elfy, a Sir Gareth společně s 2 královskými gardisty jako vojenská záloha pro případ, že by stopování vedlo k boji. Tým rychle začal vyšetřování a objevil jasnou Corneliovu stopu vedoucí z jeho laboratoře směrem k méně známým částem palácových základů. Konkrétní důkazy ukazovaly na spěšný, ale ne panický odchod. Jeho věci byly zabalené uspořádaně, ale rychle. Jeho otisky nohou ukazují rychlý, ale kontrolovaný pohyb.
hlásil Stříbrný měsíc po pečlivém studiu stop. Nejedná se o důkazy vlečení, nošení nebo násilného odvlečení. Zdá se to být dobrovolný odchod. To naznačovalo, že Cornelius opustil palác ze své vlastní vůle, což vyvolávalo vážné otázky o jeho motivacích. Utíkal ze strachu před falešnými obviněními, z viny kvůli vlastní účasti ve spiknutí nebo z nějakého jiného, dosud neznámého důvodu? Stopa vedla skrz skryté průchody pod palácem, část rozsáhlého systému tunelů a komor, které byly budovány po generace pro různé účely, skladování, diskrétní pohyb členů královské rodiny během nebezpečí a tajné setkání. Mnoho z těchto tunelů nebylo používáno roky a jejich existence byla známa pouze několika lidem. Elfské schopnosti stopování se ukázaly neocenitelné při navigaci v těchto komplexních podzemních cestách. Jejich vyostřené smysly mohly detekovat jemné stopy, které by lidští stopaři mohli přehlédnout, zlomené pavučiny, sotva viditelné otisky na prašném povrchu, dokonce i jemné změny v proudění vzduchu, které naznačovaly nedávný průchod. Tyto tunely se spojují s několika východy, vysvětlil Sir Gareth, jehož znalost palácové architektury byla rozsáhlá, včetně některých, které vedou mimo městské hradby a mohou umožnit únik bez povšimnutí. Po hodině opatrného a pečlivého pronásledování tým objevil magistra Cornelia v zoufalé situaci v části tunelového systému vedoucího směrem k řece. Byl zraněný, zřejmě upadl během svého spěšného útěku a nebyl schopen pokračovat v útěku. Seděl opřený o tunelovitou stěnu, držíc si to, co vypadalo jako zraněná noha. Magistře Corneliusi, zavolal Huvak, jak se jejich skupina opatrně přiblížila k jeho pozici. Proč jste utekl? Potřebujeme odpovědi. Vaše zmizení v této kritické chvíli vyvolává vážné otázky o vašich motivacích. Cornelius vzhlédl z místa, kde seděl u stěny tunelu, jeho tvář ukazovala směs strachu, bolesti a úlevy z toho, že byl nalezen přátelskými silami spíše než potenciálními nepřáteli. Já nezabil krále, vydechl okamžitě, jeho první slova odhalovala jeho největší strach. Ale uvědomil jsem si, že někdo používal mou identitu, mou laboratoř, mou pověst k zakrytí jejich stop a udělání ze mě obětního beránka. Pokračoval zadýchaně, bolest z jeho zranění byla zřejmá v jeho hlase. Když jsem slyšel výpověď Stína o dvorním alchymistovi, věděl jsem, že jsem vyřízený. Spanikařil jsem a pokusil se utéct dříve, než by mohly být podstrčeny falešné důkazy nebo něco horšího. Huvak rozpoznal známky skutečné beznaděje spíše než viny v Corneliově chování a výrazech. Kdo používal vaši identitu? Musíte mít podezření nebo teorii o tom, kdo měl přístup k vašim zdrojům a znalostem. Tobias měl přístup ke všemu, vysvětloval Cornelius, ale Tobias je mrtvý, zavražděný spiklenci. Někdo jiný ho musel řídit, někdo s autoritou a s dostatečnými znalostmi k manipulaci, jak jeho, tak mé práce. Stříbrný měsíc, jehož elfské smysly byly mnohem citlivější než lidské, náhle zvedl ruku. Někdo jiný je v těchto tunelech. Pohybuje se směrem k nám a pokouší se být tichý, ale neúspěšně. Tým okamžitě přešel do obranných pozic, připravený na možný útok. Zvuk přibližujících se kroků naznačoval více jednotlivců, pokoušejících se o skrytý přístup, což vyvolávalo vážné obavy o jejich úmysly. Mohli by to být drakmorští agenti pokoušející se eliminovat svědky, šeptá Sir Gareth a vytahuje svůj meč. Nebo ještě hůře, mohli by to být další spiklenci z paláce, pokoušející se umlčet Cornelia dříve, než by mohl poskytnout více informací o rozsahu a povaze spiknutí. Když se přibližující postavy objevily za zatáčkou tunelu, jejich identita byla odhalena. Skupina mužů v černých maskách, podobných atentátníkům, kteří se již dříve pokusili zabít svědky. Další zabijáci,
uvědomil si Huvak. Likvidují nepohodlné svědky a zametají stopy. Boj v úzkém tunelovém systému se ukázal být jedinečnou taktickou výzvou. Prostorové omezení favorizovalo obránce, kteří znali tunely, ale také neumožňovalo manévrování a využití početní převahy. Elfští válečníci využili svou přirozenou obratnost a schopnost vidět ve tmě k získání okamžité výhody. Jejich pohyby byly tichým tancem smrti, jak se plížili kolem útočníků s téměř nadpřirozenou elegancí. Královští gardisté poskytovali přímou konfrontaci, jejich těžší zbroj a větší síla vyrovnávala elfskou jemnost. Huvak koordinoval pohyby týmu v stísněném prostoru, využívaje své hraničářské zkušenosti s bojem v nepravidelném terénu. Jeho znalost taktiky malých skupin se ukázala neocenitelná v organizování efektivní obrany. Střetnutí bylo krátké, ale intenzivní. Útočníci byli zkušení profesionálové, ale nebyli připraveni na kombinaci elfských bojových schopností v noci a koordinované týmové práce. 2 útočníci byli zabiti v přímém boji. Jeden unikl do temnoty tunelového systému a jeden byl zajat živý. Zajatý útočník pod tlakem výslechu a bolesti ze svých zranění odhalil klíčové informace. Byli jsme posláni k likvidaci kohokoliv, kdo by mohl svědčit o spiknutí. Rozkazy přišly z vysokého místa v palácové hierarchii. Kdo konkrétně vydal rozkazy? Požadoval Huvak, přikládaje více tlaku na sečné zranění. Nikdy jsem neznal skutečnou identitu, odpověděl útočník s bolestí v hlase. Ale osoba měla přístup ke královským rozpisům, bezpečnostním opatřením a podrobným znalostem palácových operací. Toto potvrzení, že spiknutí zahrnovalo někoho ve velmi vysoké pozici v rámci palácové struktury, bylo šokující. Nepřítel nebyl jen vnější silou, měli významnou vnitřní podporu na nejvyšších úrovních. Magister Cornelius, sledující výslech, přidal klíčový detail. Kdokoliv řídil Tobiase, musel být někdo, komu důvěřoval a koho respektoval. Tobias byl ambiciózní, ale ne hloupý. Nezúčastnil by se bez víry v legitimitu rozkazů. Tým se vrátil do hlavního paláce se zajatým útočníkem, zachráněným Corneliem a kritickými zpravodajskými informacemi o pokračující vnitřní hrozbě. Bitva proti drakmorským silám byla důležitá, ale identifikace a neutralizace vnitřního spiklence byla stejně klíčová pro dlouhodobou bezpečnost. Když se vynořili z tunelů, zvuk boje z jiných částí města naznačoval, že noční bitva proti obléhacím silám začala. Úspěch nebo neúspěch, více simultánních operací určí přežití království. Musíme se okamžitě dostat zpět k princi Markusovi, řekl Huvak. Tyto informace mění celou situaci. Máme nejen vnější nepřátele, ale také vnitřního zrádce v nejvyšších pozicích moci. Sir Gareth souhlasil, a pokud tento zrádce má přístup k našim vojenským plánům, náš noční útok může být kompromitován.